Dobrý den lidi, tvořivé společnosti zdar a vítám vás u 68. dílu našeho brdavického dobrodružství. Přiznám se, že mě to přestává bavit, ta hra. Ale rozhodl jsem se, že ji prostě dokončím. To? Jsem teďka. Musíme bojovat. Hnedka. Bombarda! Defender! Vypadá. Nečekaný souboj. Tak. Jo, podívám se na talenty. Podívám se na ty temná umění. Máme je k dispozici. Jasně, Stupefy, protiútok, proklé nepřátel, to dáme. A potom dáme Avada Kedavra. Zabije všechny prokleté cíle. Co se bude hodit, ty? Já jsem tak zlej. Další nepřítel. Tady. Bombarda! Kde? Nahoře. Tak. Defender! Neubíjej se mi životy. Bombarda! Už to zabil sebe. A je to. Hotovo. No. Jestli musíme najít a promluvit si s Ferdinandem. Co tady? Nějaká chodba. Aha, tady to končí. Další nepříteli čeká dole. No. Pojďme ho najít. Kde pak jenom je? Revelio! Tady. Tady je ten obraz. Tady hledáme. Kde je? Ty vole, jak se k němu dostat? Asi tady. Tady vstup do nějaké jeskyně. Nevím, ty vole. Revelio! Tady, že by... Asi tady. Nic se... Tak, tady. Jasně, odemkneme zámeček. Aloha Mora! A už ho slyším, Ferdinande. Tak. Jsem si všiml, že já nejsem tak ukecaný jako někteří let's playeři. Já jsem totiž introvert. Asi. Well, it's about time. It's a wonder there's anything left of me. Kamarád. Tak. Calm down, I'm here now. Calm down. Those buffoons outside have been talking about burning me. Me! If they weren't all sharing half a brain, they'd realize I'm worth more to them intact and... How was that? With everything I over here... Now, don't just stand there. I need to be... Let's get out of here then, shall we? Be sure to carry me carefully, won't you? My pantaloons are already creased. Tak, Where have you put me? It's pitch black in here. I shan't stand for this. Tak, teďka ho dáme. Počkat. Dej ho.
tu 3 box mix, u 3 broomsticks, to nevím co je, anebo Hog's Head in. Mám 2 možnosti. No, tak kam ho dáme? A to má asi náhodně. Tak k tomu Hog's Head in. Je to něco. No už, uděláme teda ten úkolek a... Aha, plamínek. A pak se pustíme do toho hlavního. I'll check your pockets after you're dead. A vydám. Nějací pytláci asi. They come after me, they'll rest in 10 graves. Nám jde. Ježišmarja, šmejdi. Confringo! Bombarda! Defender! Gdzie sobie poprawci? Confringo! Ježišmarja, to zvuky. Tak, po hníčku půjdem. Nice to see you here. Ah, Takže. isn't the sea... No. Tady je co? Dáme ho třeba sem. Tady poblíž. Protest! This is no place for polite company! Not with the horrors you keep in here! Protestuje. Nebo jako dáme někam jinam. Tady. Počkat, můžu to odemknout, já to. Můžu odemknout, výborně. Aloha Mora. Vloupeme se dovnitř. Tak. Revelio. Truhlice tady je. Nějaká potřebná šála. Demiguise asi nebude, co? Další odemykání. Odemkneme. Mine now, Demi. Aloha Mora. Jo, tady bude. Měsíc. Terrible draft in here going straight up my pantaloons! Je pak je. Revelio. Pasá 4 mincí. A je to měsíček. Tady. A je to, mám ho. Musím něco prodat. Tak. On něco poletuje. Revelio. Pojďme pro to. Immediately! You'll be sorry if I catch a flea! Are you listening to me? Get me out! Šišmarek řve. It's always nice to Tak, see a něco prodat. familiar face. No, to taky prodám. Neidentifikovatelné objekty. Tak 10 000 máme. Wow. Let me know if there's anything else I can Jsme do to boháči. help. 10 000 stály moje brejle. V realitě. Revelio. V realitě. To je
Měl jsem něco repnout. Level 3. Level 3. What are you, a troll? All your heavy stabbing about is going to damage my brain. Alohomora. Tak. Revelio. Cink. Dostaj cinklo. Tak to je. Pěkný obraz. Škát, co je tady, ale. Hey guys. No tak. Revelio. You'll rot for this! Leaving me in here with your unsanitary clutter! Get me out! Výborně. Když ho dáme sem. What is the meaning of this? This isn't the Three Broomsticks! No, it's not. It's the Hog's Head. Did you fall into a cauldron of stupid potion? You've brought me to the wrong Já vím, není to tak špatné. Oh, give it a chance. You might grow to like it. Please, you can't mean to leave me here! Please! Goodbye, Ferdinand. Enjoy your new home. Jsem vlastně na špatné místo, ty vole. Vážený. I normally toss them over Revelio. you in. I like the look of the fancy man. Takže... Hotovo ne. Please! Would you target practice anymore? Hotovo. Konečně. Tak. A teďka pojďme do Badavic. A ten hlavní úkolek. Tak. Jsem zvědavý, co tam bude, jo. Doufám, že ne nějaká zkouška, to snad ne. Tak. Všichni tady sedějí. Patience is dull and charms is dire. Nothing's as clever as playing. Tak. Zkoušky. Napisuje. Nevíziva. Ježmarja. Zkoušky. Duch. A je. Mýho ducha bych proměnil na hřbitov. Na hřbitov. Hrob. Kamarádi. Jsem spokojený. This year we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. And now we can finish. The loyalty of Helga Hufflepuff. Rowena Ravenclaw. The ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup. Excuse me, Headmaster, if I may.
one particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework as a new student, no less. Well, it would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house. Wouldn't you agree? Ah, yes. Thank you, Professor Weasley. I suppose we have our winner. Acho que a boneca seria a to všechno. Cože, to je celý. No a ta silhoueta je krásná. Tyjo, to je lidí, sakra, co to dělali. To je fakt konec, jo. Určitě mám ještě pár těch vedlejších úkolů, ale nevím, jestli bych se do nich pouštěl. Já myslím, že bych to takhle uzavřel. No, musím říct, že jsem čekal od té hry trochu víc. No, co se týká příběhu, hratelnosti, obyčejných rutin. Čekal jsem něco víc, byl jsem hodně nadšený. No nevadí. Ale každopádně jsem rád, že jsem si tady tu hru zahrál. Budou ty titulky dlouhý. Snad ne. Ale těch lidí je fakt hodně. In Memory of Dayfrost. Tak co ještě říct si? Jsem neměl ani příležitost si užít ty temná umění. Já myslím, že bychom to mohli přetočit. Tak. Nebo bude ještě nějaký úkol. Mail. Tak. Co teďka? Questy. Aha. Už tady není ten odznak. Dáme ještě, abych dal ty tokeny na své místo. Pak jsou ty tokeny. Revelio. Tokenovače. No. To je asi všechno, jako. Kde je ten tokenovač? Na ty tokeny. To je nějaká druhá. Alohomora. Úplně se ukradneme spolužákovi. Co tam je? Nějaké rukavičky. Revelio. Další pokojíček. No, co teďka? Žádný úkol se nám neobjevil. My mother sent me a howler after I got a paw on my transfiguration owl. Without a doubt. No, takže já bych to asi ukončil. No, takže asi hotovo. Takže děkuji vám, že jste se dívali na ten let's play. No, tvořivá společnost je nejlepší. Mějte se fanfárově a čau.